Něco ne. Neříkej mi debil. Nemá co psát. Až před autem teda Jiří. Tak dáme plná. Výbava na cestu tady, hlavně výbavu na cestu. Na cestu, teda na čtvrt cestu. Ne, do Prahy, no, ani do Plzně. Máme tam různé žánry muziky, tak... To točil pan Mikač, jo, předtím, jo. První skupina se chystá k odjezdu. Doplníme kalorie. Pan Malý chce doplnit kalorie. Musíme. Tak jsem doplnil. Jen to stačí. My si sedíme takhle vzadu, jo. S Brmákem tady. Pivička. A tady jeden. To jedno vhodné místo, tam můžeme naházet ty tašky, ne? Takhle tady chce lezat, to je dobrý, jo. Tady je ta jedna taška. Pojďte do toho, Je takhle. Opožděné, směreče, Potřebujeme důležitou potřebu, to potřebujeme. směrečku. Asi se nějaká karimatka nebo... Tomášovu tašku tam dáme. Ne, tu dáme sem to. ale ty byste možná mohli stačit ještě za to, ne? Tady to bude dobrý, to je dobrý. Jedno místo je volný, ne? No, to bude ale na karty na pivo, na všechno. Ne, pojď ven ještě, hele, jak se bude to vidět? Tam bude. Já jsem to zájem. Tak chcete, fotit nebo kamera? A potom na kolegěti. Meč malý dopředu. Pojďte dopředu. Naděl je. Můžeme být skupinka. Skupina. A to vás mám vzít jak? Celýho? Vidíš nás tam všechny. Počkej, to musím dál. Točí se to vůbec. To jo. Vyrostli, ne? Tak pánové, příjemnou jízdu. První skupina. První Natáhni to. Máš ještě na? Jirko, ty máš foťák ještě z Ameriky, vole, z Ruska, vole, ne. Pusy už. Dej si to dolů, Kdo si to myslí? 16:30 až do 17:40, do 3 na 6. Jsme na kterém kilometru? Osvěžení. Teď jsme tak nejméně na 50. Tady není 88. Takže Karle na 88 je nehoda, 2 km kolona. To předjedem, vole. No, podbočíme přes Byrok a vezmeme to po starý. Počíte tak 1,5 hodiny, no. Teď od 16:13. Ty oni hledají bydláry a on jde s náma, ty vole. Tak to je jenom pro tebe, abys viděl, jak mladý vypadá, když si dá 3 malý krávo. První chcení pana Mikače, museli jsme stavit už pozdě. A pan Slivoně je všimle při kartách. Ne. Je to on. Je to on, kvůli němu v Plzni stavíme. Kamera, klapka, jedem. Ale nemáš, vole, podívej. První možele. Hej! Doma. Jiří, pojď si taky. Jiří Mikač, to je on.
Tlustý Ferda. A pořád švindle v kartách. Tak. Pořád švindle v kartách, ten skrývá. Rodina Bému. Stal ten gambáč. To no. Svědky. Řidič se zase oždírá. Já. Tak jeden. Pan Malý má ještě bagetu. Další zastávka kvůli chlebu po 20 kilometrech. Jsme v hlavě. Proto Jirka Mikač má hlad. Chce chleba s máslem. Jsme v Jihlavě, jo, jako. A pak ještě takový Renda se zapomněl převlíknout, vypadá pyžamu. Hele, Peťo, hlavně na to, že se mi daří, jo, v kartách. Co udělat, hele. Mirďa Malichu vyhrál už necelých To je skoro 100. 880 korun. Jo, hele, jo. Jihlava, kde je Jihlava? V prdeli. Pan Tomka se zkouší a něco, to je nějaký hrátky s míčem. Už si bere si chrániče. Ty kopačky. Jo, kopačky, že se přezujeme ještě. Tady jsou ty sračky, vole. Krásná těla k nám jdou. Přehlídka pánského oblečení. To je on. Pík běží pro míč. Bacha. Tyhle. Pracování nulové. Je to dobrý. A žumpík znova pro míč. Tak teď ho natočil v koloze po to auto. Kolo upraví ho. Dopředu, Mirdo, dopředu. Před kolem. Je za kolem, ne? Co tam děláš? A alkohol kola. To jsem si myslel, že to budu já, tak to je A to ještě. Ty hovado, vole. Jirko, Podívej se. rychle hlásili brány. Ukaž toho, vole, hamouna. 2 kilometry před cílem nevydržel. Tady nějaký hadr. Celník, vole. Celníku, Policajti taky ho ukaž toho, vado. Nějaký rezum něco, vole. Vlásám se. To jsou Niagáry tohle, jo. Hele, Jirko, Český Niagáry. je mi líto, končíme. Je tam něco vidět? Jo, dobře to jde vidět. Ale jestli něco se tam ještě dává, nebá. Tak jo. Máte si to prej tady pěkně užít, vám vzkazuje naše maminečka. No počkej, No Naďa, jo. No, tak kde se to pokládá, ne? Ale dobrý. Lechovice a okolí tam má už. Jsem to našel. Pojďte, jdeme. Tak jsme při...